Dobrý večer. Přednáška teda o Raspberry Pi se dá pojmout různými způsoby. Mě na tom zaujalo, na tom Raspberry Pi, to, že to je hardware, na který si můžete sáhnout. Takže moje přednáška bude taková hodně elektronicky zaměřená, tak snad vám to nebude vadit. Ještě já jsem Ondřej Caletka, jsem ze sdružení CESNET, to je provozuje národní síť vědy a výzkumu. A to je asi tak všechno. Co je Raspberry Pi? Všichni víte, je to malý jednodeskový mikropočítač založený na systému chip BCM2835, což je od firmy Broadcom. To je firma, která jako nemá úplně dobrou pověst v open sourceovém světě a tady tím se jí možná trošku žehlí i. Původně je to systém určený pro vlastně nějaký set-top boxy, satelitní a takové věci, to znamená do krabiček, které mají přehrávat video a audia a v podstatě je tam, takže je tam poměrně výkonný grafický chipset, který zvládne různé kodeky, multimediální a tak, a pak je tam vlastně poměrně nevýkonný armovský procesor, který tam slouží na přepínání programů a takové ty podružné věci. A takovou jako zvláštní shodou náhod je to, že ten procesor je vlastně to, co se v tom nejvíc využívá, v tom Raspberry Pi, a ten GPU se skoro nevyužívá. Zajímavá koncepce toho počítače, tím, že je takhle malý, je v tom, že... Rušíte mě. Děkuji. Zajímavá koncepce tohohle procesoru je v tom, že vlastně, když tam koukáte na ten velký čtvercový integráč, co je uprostřed, tak to, co vidíte, vlastně není ten procesor, ale vidíte paměť, protože to je mimochodem největší problém. Jo. Zatímco všude, kde už dneska máme sériové sběrnice, tak paměť se k procesoru pořád připojuje paralelní sběrnicí. A vyrobit základní desku v počítači, to v podstatě znamená odsimulovat mikrovlnný obvod, tak aby vám fungovala ta gigahercová paměť někde v tom dlouhém slotu, že jo, připojená k procesoru, aby fungovala skutečně na té gigahercové rychlosti a všechny by ty procházely ve stejném pořadí a ve stejný čas. Jo. Takže to je jeden z největších problémů a asi to nejdražší na návrhu základní desek normálních PCček. Takže proto není divu, že tady se tomu elegantně vyhnuli tím, že tady ten broadcomovský chipset funguje, říká se tomu POP, package on package, a je to tak, že vlastně na té destičce je připájen pomocí kuliček cínu ten procesor a on má ze zhora další důlky, u těch důlků jsou další kuličky cínu a ze zhora je to připájen paměťový čip. Že paměťový čip je přímo připojen k tomu procesoru a ten procesor je připojen k desce, takže odpadají nějaké dlouhé dráty mezi pamětí a procesorem. Ta paměť je DDR2 tuším, takže poměrně rychlá, ale samozřejmě nevýhoduje, že tu paměť si nemůžete upgradeovat vůbec, to prostě nepřipadá v úvahu. Teoreticky samozřejmě jako BGA pouzdra taky se dají bastry, že možná řekli, že umějí letovat BGA pouzdra, nevím. Jako, dá se v amatérských podmínkách hledat cos, ale rozhodně to není standardní a hlavně byste ještě museli sehnat tu paměť podobnou kompatibilní, kterou byste tam mohli napájet. No. Takže ještě možná bych to mohl zmínit, jestli to neznamená, tak jakoby navržené jsou dva modely, model A a model B, kteří používají stejnou desku, s tím, že ta zásadní rozdíl modelu A a modelu B je... se dívím, že to tady nemám. Já to mám asi na dalším slajdu, tak já se k tomu možná dostanu, tak dostanem se k tomu. Pak teda to GPUčko. GPUčko umí 2D věci, umí videa, umí 3D věci, s tím, že ale není svobodný, je proprietární, uvolňuje se tak jako částečně, nikdy asi úplně svobodný nebude, úplně open. Ty kodeky, samozřejmě takové ty běžné kodeky typu MPEG 4, MPEG 2, musíte na to licencovat, platí se normálně licence. A součástí té ceny, když si to Raspberry Pi koupíte, tak je právě licence od Broadcomu pro dekodování H264. To je kvůli tomu, aby čistě mohli říct, podívejte se, hraje nám na to HD video. HD videa se kodují do H264, takže H264 to umí dekodovat out of the box. Ale třeba takové ty defixy, což znamená MPEG 4 ASP, neboli MPEG 4 ASP, ještě nějaký defix prostě, no. Tak
ty to taky dekodovat umí, ale na to si musíte přikoupit speciální licenci, stojí asi $2 navíc. Jo, a koupíte si to v e-shopu a poměrně jednoduše, já jsem to neskoušel, ale je to teda možný dokoupit, to samý nějaký další kodeky postupně oni uvolňují, jo, ale už to není v ceně a opravdu je to, rozhodně to není nic svobodného, open a tak. Raspberry Pi je taky nadace, která tyhle ty destičky vyrábí. Je to vlastně volnočasová aktivita lidí, kteří jsou jinak zaměstnáni v tom Broadcomu, takže přímo u zdroje. A je, mají jakoby za cíl vytvořit nějaké levné, oni říkají PC pro výuku programování, no, nebo počítač pro výuku programování, aby se prostě jako děti hrály s hardwarem, což se jim nějak tak částečně daří. Hlavně je to hezký záměr, že to prostě je nadace, že to nedělají jakoby komerčně a tak. Co Raspberry Pi není, no, tak jenom takový drobnosti. Za prvé, není to mini počítač. Mini počítač je pojem z nějakých 70. 80. let. Mini počítač se projevuje tak, že má mini procesor. Mini procesor znamená, že celý procesor je na jedné desce plošných spojů. Jo, to není tohle případ. Tohle je mikropočítač, protože celý procesor je na jednom čipu. Dokonce to ještě víc než mikropočítač je to SOC, protože na tom čipu není jenom procesor, ale i periférie, všecky a vlastně celý systém. Takže SOC, ještě jestli jsem to nevysvětlil, systém on chip, jo, celý systém na čipu. Ale myslím, že už se nějak nedefinoval nikdy výraz nanopočítač a my dneska taky počítačům neříkáme mikropočítač, protože všechny počítače dneska na světě jsou mikropočítače. Ještě jako myslím si, že jestli existuje v kusech nějaký počítač, který nemá procesor celý na jednom čipu, tak to je fakt radita. No a žádný výraz nanopočítač neexistuje, používá se SOC. Taky to není PC, že jo? Protože PC je název specifického počítače založeného na intelovském procesoru, který má nějaký BIOS, nebo třeba dneska už to UEFI, že jo? Ale prostě pořád jako je to trošku, tohle je úplně něco jiného. Je to počítač, ale není to PC. Teď je otázka třeba, jestli Mac je PC, jo? Podle mě Mac je taky PC, protože to, že tam není BIOS, je jenom drobný rozdíl, ale jinak je to normální PCčko. Svobodný hardware. Už jsem o tom mluvil. Můžete sehnat schéma zapojení toho Raspberry Pi, to na internetu je. Můžete sehnat částečný datasheet k tomu systému on chip, kde jsou popsané ty periférie, které jsou tady vyvedeny na ten konektor, jako I2C řadič, SPI řadič, sériový porty a takhle. Ovšem kompletní datasheet s vámi vám Broadcom nedá, jedině když podepíšete NDA. A i když podepíšete NDA, tak on vám ho sám podepíše jenom v případě, že si u něj zároveň objednáte nějaký 100 000 kusů, takže v podstatě běžný smrtelník nemá šanci se k té specifikaci dostat. Co taky není, to je taková častá mýlka. Když se to prezentovalo jako počítač schopný dekodovat HD video, tak si to všichni lidi dali do kontextu s tím svým PCčkem, kde prostě museli mít nějaký Core 2 Duo, aby mohli dekodovat HD video, a že tohle to bude teda podobně výkonný, tak to rozhodně není. Jak jsem říkal, ten dedikovaný hardwareový dekoder to HD video zvládá, ale ten procesor to absolutně nezvládá, ten procesor je na přepínání programů a ne na takovýhle věci, jo. Takže ten procesor je tak, dejme tomu, na úrovni počítači z roku 2000. Jo, takže tak zhruba, v té době i tam takové množství paměti zhruba bylo, jo, takže musíte si uvědomit, že kdykoliv zpracujete z Raspberry Pi, jak jste se vrátili, tak o 13 let do historie. Tak, rozhraní. Video, jak to můžete připojit monitor, tak máte dvě možnosti, buď to tady je normální žlutý cinč, jak na tom vidíte, tak to je normální palovský nebo NTSC video výstup, to zase vychází z toho, že to prostě je systém do set-top boxu, že? Tak tohle je nejběžnější, co vám kouká do set-top boxu. No a pak to má taky HDMI zase. Klasický prostě standard spotřební elektroniky. S tím, že na tom HDMI je to poměrně dobré, protože to podporuje všechny možné videorežimy, včetně těch VGA videorežimů. Takže můžete připojit normální DVI monitor s DVI portem. Nemůžete teda připojit normální RGB VGA monitor. Jak vidíte, tady třeba máme projektor, který je připojený právě jenom VGA kabelem a nemá na sobě HDMI ani DVI. Takže jsem si tady musel půjčit nějaký konvertor, který to konvertuje právě z DVI do VGA, protože no, jsem neměl dělat. Je to dobrý. Obraz máme. Můžeme se podívat,
když ono teďka už to nebude úplně dobře vidět, ale jedna z těch nástrojů, které jsou součástí tohle mimochodem distribuce Raspbian, což je ta nejběžnější distribuce pro doporučovaná jako přímo tou nadací, tak jeden z programů, který tady je jako předinstalován a je právě proprietární boroutkový, nebo respektive slouží ovládání toho proprietárního GPUčka, tak je TV Service, je takhle v cestě Optbin. Umožňuje právě nastavovat ty HDMI módy a umožňuje vám tady říct status, kde vám řekne, že teďka běžíme v režimu DVI RGB 4x3024x768 60 Hz. Máte možnost pomocí -M modes se zeptat na módy buď to CEA anebo DMT. Jo. CEA to jsou ty HDMI módy, to znamená, jsou ty módy pro televize, kde máte těch 16:9 módy, širokouhlé, že jo, a ty CEA módy umožní zároveň přenášet i zvuk v tom HDMI, což to Raspberry Pi podporuje. Zatímco ty DMT módy, to je ten DMT zkrátka toho standardního časování VESy, to znamená, tam jsou ty klasické VESa rozlišení 640x480, 1024x768 a podobně. Jo, vidíte, že já to zkusím s tím nějak vyjet. Tohle jsou módy, které jsou podporované obouma dvouma zařízeníma na konci toho HDMI kabelu? Přesně tak, s tím, že teďka je to trošku právě jiný, protože já jsem tam musel naforsovat už jakoby do toho konfiguračního souboru bootu tenhle jeden režim a tím pádem ono mi to jiný neukáže. Jo, ale můžeme to ostatně zkusit, já to tady zruším, to úplně ukážu. Další důležitý soubor, na který bych myslím přímo narazil dalším kroku, booter nastavení. Je v souboru config.txt, jo, config.txt najdete normálně v adresáři boot, takže lomeno boot, lomeno config.txt. Je to něco jako konfigurace bootloaderu, jo, ale v podstatě je to textový soubor, který má proměnný klíč rovná se hodnota. Tak, co se týče videa, tak nás tady zajímá. Disable overscan, říká, jestli bude overscan nebo ne, co to je overscan zase. Přestože máte televizi, která má 1920x1080 a do ní pouštíte vysílání, které má 1920x1080, myslíte, že vám zobrazí bod na bod? No nezobrazí, samozřejmě. Oni totiž prostě někde jako v historii si vymysleli ty televizáci, že prostě vlastně zobrazovat celý obraz na tu obrazovku je blbost, takže oni ho oříznou, naskejlujou, takže vy máte krásně displej s rozlišením tím samým, ve kterém se vysílá a nevidíte stejně body, máte to nazumovaný, jo. A problém je, že právě u některých televizí to zumování ani nejde vypnout. Takže prostě hold, když nejde Mohamed k hoře, tak musí hora k Mohamedovi, takže to Raspberry Pi tam bude posílat taky černý okraj, abyste viděli až do kraje ten obrázek, jo. Takže no, ten... Nebude to takový relikt toho, že normální televize vysílá třeba 625 řádků, ale zobrazuje 576 a mezi těma řádkama, co nezobrazuje, třeba teletext a nějaký... Já bych se do toho mohl ono to je jinak. Normální televize zobrazuje 575 a půl řádku, v digitální podobě 576, ale tam první půl řádek černý a poslední půl řádek černý, takže je stejně 575. No a nehledě na to, že přesně ta digitální televize vznikla digitalizací té analogové televize a, proto, a tam se to digitalizovalo tak, aby tam vždycky všechno bylo, aby se nic nestratilo, takže tam je jakoby záměrem, že v té digitální televizi SDTV jsou černé okraje a proto ty televize tu zoomují, abyste ty černé okraje neviděli, jo. Ale bohužel jako proč to přešlo do HD, když máte HD vysílání 1920x1080 a displej 1920x1080 a stejně vám to prostě ta televize ořeže a nazumuje, to je prostě úplná vypilárna. No, ale jako je to tak, nedá se to nic dělat, no, takže tady máme disable overscan, ale teďka jsem teda ten overscan nedisable, to znamená je povolený, a tomu si to ten projektor naštěstí nějak sežral. Možná, že když se teďka podíváme příkazem FBSet, tak uvidíme, že máme menší rozlišení. Nemáme. 1024, tak nevím, tak se to asi, tak se to asi ne. Na to Sims 0. Nezměnilo, no, ale a tady si můžete jak nastavit v pixelech, kolik máte na overscan být přesně, jo, levo, vpravo, takže tímhle tím mimochodem, když třeba nemáte právě HDMI monitor, máte nějakou televizi, jako tady má bruchy, s analogovým výstupem, tak tímhle tím si to můžete fakt po pixelu dojet až přesně tak, abyste to měli těsně od okraje a měli tam nikdy žádný zbytečný okraje a tak, jo. A pak tady můžete nastavit teda, kolik má být ten frame buffer, pak tady můžete nastavit, a tohle je to, co jsem tady nastavil já, HDMI Group 2 a HDMI Mode 16, což jsou ty, což jsem právě přesně vnutil ten jeden VGA režim 1024x768. Tak já ho schválně teďka jako odnutím a restartuju to, abyste viděli, ono to najede v nějakém standardním režimu
1280 na 720, který je pravděpodobně daný tím konvertorem. Jo. Takhle vidíte to úplně, že se tam objeví takový obrázeček a pak už se rozjede to jádro. No. A teď teda vidíte už vlastně klasický Debian mutující vízi, teď to už skoro stable. Tady se ještě nastaví font, takže to bude čitelnější trošku. Tak, bude to poměrně rychle, už je to namutovaný. Tak, a teď když pustím to TV service a dáme minus S, tak uvidíme, že jsme v módu HDMI CA. Jo, znamená, jsme v tom módu HDMI. Zřejmě protože ten převodník má HDMI vstup, takže jakoby spíš s tím kamarádí. Jsme v režimu 16:9 a v režimu 720p. No, a teď když dáme modes, tak když dáme MCEA, tak uvidíte všechny módy CEA a vidíte, že 4 je vyznačená jako nativní, to je ten, ve kterém jsme, si to zvolilo samo jakoby nativní, a jsou tady takové ty televizní módy 720p, 1080i, 1080p a tak. No, a když dáme DMT, tak v DMT zase uvidíte ty klasické VESA módy 640, 800 na 600, 1024, jo. Já jsem tam měl hodnoceno těch 1024 v 60 Hz. Jo, dá se to přepnout i, takže tady máte možnost to pomocí minus P to preferovaný, anebo pomocí minus E uděláte explicit a nastavíte group, to znamená DMT a mode 16. Tak, tím by se měl ten režim přepnout, takže já to zkusím. Tak, on se nejspíš přepne. Asi se přepne, 1024 vidíte, že projektor řekl, že jo. Ale je tady problém. Ten frame buffer se nereinicializuje, takže ještě musíte nějak donutit, aby se ten frame buffer přereinicializoval. To se dělá příkazem fbset. A stačí třeba změnit dpth8. Jo, stačí třeba změnit barevnou hloubku na 8. A zase zpátky. Jo. A teď už bychom měli, teď když se podíváme FBSetem, jo, tak ještě tady zase zůstalo špatný videomod, takže ještě dáme FBSet. 1024 x768 minus 60. Jo? Tak teď bychom se teoreticky měli dostat do stejného stavu, ale já jsem si tak jako vyzkoušel, že než se spoléhat na tohleto, tak je lepší to naforsovat v tom, přímo v tom bootu. Aha, on se to dělal na té první konzole, to je možná ten důvod, proč jsem při těch X-kách to nefungovalo dobře. Zkusíme tady teda start X, jestli už ty X budou na celou plochu. Já jsem to totiž musel naforsovat kvůli tomu, abych tady měl tu prezentaci velkou, aby to bylo. No, tohle nevypadá dobře. Tak já to asi restartnu s těma forsovanýma režimama. Jo. A budeme pokračovat dál. Myslím, že jsi jeden z prvních přednášejících, co restartuje počítač, z něhož prezentuje. Víte, jaký by byl problém s tím to přepojováním, to by bylo ještě horší. No. Tak má někdo nějaký dotaz k tomu třeba, když hele, zkoušel jsi převodník z HDMI na DVI? To je jako pasivní redukce, pasivní redukce. Ano, no, používám běžně, no, já mám jenom dvě monitor. Jo, já jsem když si vyrazil pro HDMI kabel do datártu a zjistil jsem, že tam mají nejlevnější asi za 900. To chce činně všechno. DX.com samozřejmě. Tak jsem pak jsem šel do Teska a tam jsem koupil metrový za 80. Teska ještě levnější než DX.com, jo? To zvládlo na těch konektorech je drahý. To bylo Tesco Value. Jsem si právě ještě nekoupil a neskoušel jsem to, takže s tím mimo krásný. Zde jsem se sám pustil v tom pustí. Krásné, že? Tak. Ten pokrok. Když jsme prošli to video, USB. Z toho socu vylízá jeden USB 2 port a to je celý, nic víc z toho neleze. Ten model A, toho Raspberry Pi, už se k tomu dostávám, tak ten model A má ten jeden USB port přímo vyvedený na kraji té desky a konec. Ale nemá tím pádem žádnou ethernetovskou konektivitu a nic takového. Model B, který se začal vyrábět jako první a je jakoby žádanější, ten model A stál myslím $25 a model B $35.
jo, 10 watů dražší. Tak ten tady má ještě takový ten druhý menší čtvercový čip, který jste jsme našli, my v kruhy se vrátili, jo. Tak a ten menší čtvercový čip, to je prosím pěkně Ethernetovský řadič s USB rozhraním, kombinovaný s dvouportovým USB hubem. Čili ten jeden USB port, který leze z toho socu, se nám leze do tohoto USB hubu, tam se nadělí vlastně jako by na tři USB, na jedno USB je připojen USB tu Ethernet, normálně to si koupíte na Deal Extremu zase za pár korun, a další dva porty jsou vyvedeny ven. Ještě další věc, co tam je, tak ty dva porty v té první revizi, kterou já tady mám zapojenou, tak ty dva porty mají ještě omezení, že na každý ten port je tam vratná pojistka omezující proud na 120 mA, takže je to určitě skutečně na připojení klávesnice a myši, ale už třeba jako flashku nebo USB disk rotační tam ani náhodou nepřipojíte. Jo. To znamená, musíte si sehnat powered hub. No, na to se ukázalo, jako oni to chtěli, aby prostě někdo tam nepřipojil něco velkého, nevypálil spoje na té destičce, že jo, který jsou tenoučky, protože ta destička je samozřejmě vícevrstvá a hodně, hodně nahuštěná, jo. Takže jako ten záměr byl dobrý a ukázalo se nakonec, že si lidi na to spíš stěžují, takže druhé revizi to odstraníme, místo těch pojistek tam je ta díra jedna, jo. No a pak tady jsou další dva konektory, jeden slouží tuším pro, to už jsem zapomněl, tady ten vedle toho HDMI, pro nějaký budoucí periférie, které ještě nejsou vyrobený. A tady ten, co je nad tou SD kartou, tak ten slouží pro připojení kamerky, která už vyrobená je, ale teď pro ní programovou software. Takže ještě jako mě předpokládá se, že někdy v průběhu tohoto roku se bude prodávat HDMI kamerka v ceně zhruba, ne HDMI, Raspberry Pi kamerka v ceně zhruba 500 korun. Řeknete si, proč dávat 500 korun za kamerku, když si stejně můžete koupit Tesku taky za 500 korun do USB. Zase zásadní rozdíl tohohle toho je, že ta kamerka vlastně bude s RAW výstupem. Jo? Ta kamerka na sobě nemá žádnou elektroniku, to je čistě jen ten CMOS snímač. A po nějaký vysokorychlostní sériový sběrnici, asi 4GB nebo takhle, ten celý nekomprimovaný HD obraz 1920x1080 přeleze do toho GPUčka v tom Raspberry Pi, a to GPUčko v tom Raspberry Pi teprve udělá celý ten procesing, aby z toho vylezl JPEG obrázek. Čili to je něco, co to GPUčko umí samozřejmě, takže ve výsledku ta kamerka pravděpodobně bude o dost kvalitnější než normální USB webkamerka za 500. Jo? Byť teda ta kamerka, kterou dělá, tak je fix focus, takže na věci s málo světlem asi nebude úplně vhodná, ale to se může změnit, jo? To už je pak drobný detail, oni zatím říkali, že si nechtěli přidávat komplikace ještě s ovládáním fokusu, protože už takhle s tím mají dost starost to naprogramovat, jo? Zatím z toho lezou ty RAW data z těch čipů, což je ještě něco víc RAW než třeba foťák, když vám fotí do RAW, jo? To už je přeci jenom, když se to jmenuje RAW, tak je to předzpracovaný, jo? Tady to skutečně, tam se ještě, že jo, protože to je barevná kamerka, tak samozřejmě má před těma snímacíma buňkama má barevný filtry, jakoby různě konfigurovaný, a je potřeba vůbec jenom z těch za těma různýma barevnýma filtrama poskládat ten vlastní obraz, jak má vlastně vypadat. Jo. No. Tak, trošku jak to lootuje. Tak. Výborná vlastnost, vzhledem k tomu, jakým účelem je to určení, je způsob jakoby firmwareu, uložení firmwareu. Tam totiž žádný firmware uživatelsky zapisovatelný není. Takže vy tu desku prostě nestihlíte. Pokud ji nezničíte nějak elektricky, že do toho něco připojíte, tak je v zásadě nezničitelná. Jo? Je tam vlastně paměť ROM, ve který je nějaký úplně triviální zavaděč, který se po zapnutí pokusí najít SD kartu a najít na ní první oddíl typu FAT32. Pokud ho najde, tak z té FAT32 na tom prvním oddíle z té SD karty zavede ten větší zavaděč, který rozjede to GPUčko, to ukáže pak ten obrázek, co jsme viděli, takový ten barevnej. A to GPUčko následně, když se rozjede, tak pak spustí ten Linux. A Linux si připojí druhý oddíl, který slouží, který už je normálně X4 a na něm je normálně root, už jako kořenový svazek. Dotaz tady nějaký, ne? Ne? Konfigurační soubor konfigtek se to už jsem trošku ukázal. Kromě videorežimu tam můžete ještě nově nastavovat takzvaný RAM split. Jde o to, že to GPUčko má vyhrazenou část operační paměti, která je nepřístupná tomu Linuxovému kernelu. Takže
můžete nastavovat 16 až 128 mega, kolik chcete rozdělit. Těch 16 MB je minimum, který stačí k tomu, aby se tam vůbec vešel ten frame buffer. Když chcete, ale při těch 16 MB jsou úplně vypnutý ty videokoreky, takže to vůbec nehraje třeba video a tak. Jo. Když chcete, aby to hrálo video, musíte dát aspoň 32. A samozřejmě čím náročnější video, tím potřebujete víc paměti. Můžu se zeptat, a defaultně je tam teda kolik? Já myslím, že default... Jestli vůbec, jako oni říkají, že žádný default není, ale nevím, jestli jsem to neměnil, nebo ne, tohle je poměrně čerstvá instalace ze včerejška. GPU mem, já tady mám 16, tak já už jsem to asi měnil, tak bohužel se musíte, to bohužel nevím přesně, jo, ale myslím, že tam je asi 32, nebo tak nějak. No já to mám, protože já to používám většinou bez hlavy právě pro nějaký ty říct, nebo tohle je určený pro používání bez připojeného monitoru, tak já tam mám to nejmenší. No. To CPUčko se dá taky přetaktovávat až na 1 GHz, s tím, že to přetaktování teďka je nějaký bezpečný, že tam funguje takový ten governor on demand, jako máte na normálním počítači Linuxu. To znamená, že jenom když ten procesor zatížený, tak se ohřívá a zároveň si hlídáte, protože kdyby se začal přehřívat, tak se zase sníží ten mikročet, takže by se neměl zničit. Jo? Takže to si můžete, jak se tohle trošičku nastavuje, user-friendly řešení, existuje skript, který se jmenuje Raspi Config, který je součástí toho Raspbianu, kde to má klasický Debianní look and feel. A tady máte expand root fs1, když na tu flešku naléte image, jo, když na tu flešku naléte image, tak který je nějaký kratší, třeba určený na 2 GB ten image, jo, na nejmenší možnou flešku. A vy máte větší flešku, tak abyste nemuseli to nějak složitě změnit, tak tady máte expand root fs a ono se to nějak všechno udělá a máte prostě roztažený ten druhý, tu druhou pátešu máte roztaženou na celou SD kartu. Overscan, to je to, co jsem vysvětloval tady. Když se vám to nechce editovat v tom config, tak si to tady nastavíte tady, jo. Co se asi tam asi enable. Nastavíte taky, tohle už je standardní v podstatě Debian, jo, nastavím klávesové mapy, já to nebudu spouštět, protože některé věci jsou strašně pomalý. A trvá. Memory split tady vidíte nastavovat, overclock, SSH zapnout, boot behavior, jestli zapnout desktop, jo. Prostě je to takový pro jako začínající uživatel, aby se v tom úplně neztratili, když poprvé vidí příkazový řádek. Jo. No. V real life reboot a now? Ano, ne. To je hezký. Tak, další věc, kterou asi z časových důvodů vypustíme, možná tady bruchy by to mohl zkusit na vedlejší SD karty. Existuje něco, čemu se říká Berry Boot, je to takový jakoby bootloader pro Raspberry Pi. On je založený na Linuxu a funguje takovým podobným způsobem jako LiveCDčka. Jeho instalace je strašně triviální. Vám stačí normální FAT32 formátovaná SD karta, to znamená úplně normální SD karta. A vy do té SD karty rozbalíte normálně zip archiv toho Berry Bootu, který si stáhnete z internetu. A zastrčíte to do Raspberry Pi a spustíte. A on když se poprvé takhle najde, tak vám tu kartu automaticky přerozdělí, takže z tím FAT32 oddílu udělá menší oddíl jenom ten boot a zbytek dá ten X4. A rovnou vám dá i na výběr takovýhle menu, kde si nakonfiguruje vám obrazovku, nakonfiguruje vám síť. Já to tady radši nebudu riskovat s tím převodníkem, ono by to dopadlo možná špatně. Jo? A pak vám rovnou dá na výběr, stáhněte si tyhle ty věci a vám stáhne ten image a pak vám ho nabootuje. Jo? Ale funguje to tak, že on vlastně stáhne ten image a pak to připojí přes overlay, jo? Že jako funguje LCD, že máte read only image toho operačního systému a na to je overlay, který je v rámci, do kterého zapisujete ty změny. Jo, takže image je ten stažený, který on stáhnul a overlay k tomu je na té SD kartě na tom zbývajícím oddílu. Takže jako ve výsledku pro uživatele se to chová stejně, ale funguje to trošku jinak. Jo? Můžete si to vyzkoušet skutečně jako rychlé zkoušení různých distribucí, hlavně výhoda, že to můžete mít na jedné kartě těch distribucí hodně. Jo? Protože normálně je to jedna SD karta, jedna distribuce a oni, i když ty SD karty jsou dneska už takový jako hodně rozšířený, tak oni časem taky rychle dojdou. Já tady mám asi 3 a stejně prostě vždycky hledám nějakou prázdnou, protože nic se mi nechce vymazat. Možná, když pak bude ještě by byl zájem, tak se k tomu vrátíme. Já bych chtěl tady zaměřit na něco jiného, když jsem tady přinesl tu hromadu drátů. Zajímavá věc, možná jste si všimli, že ta SD karta z toho strašně nepříjemně trčí.
oni použili tu nejlevnější patici na SD karty, co existuje, a jako spousta lidí z toho byla rozčarovaná, když to poprvé viděla. No, tak samozřejmě se našli už výkukové, kteří prodávají takovýhle mod, kde je taková poloviční SD karta, která tam přesně pasuje do toho Raspberry Pi, a má na sobě držák na micro SD kartu, takže místo byste používali tu velkou redukci, jo, takovou tu klasickou, co jste dostali k paměťové kartě, tak použijete tohleto poloviční. Jo. Zásadní problém je, že zatímco tohleto sekají Číňani po vagónech, takže to dostanete za darmo nebo za 0,1 dolarů, tak tohle stojí 10 dolarů, protože to je v podstatě cena, která odpovídá nákladu na výrobu takovýhle desky a distribuci. Jo. Takže jako je to hezké, ale úplně levné to není. Tak. A v podstatě zbytek přednášky bych teďka chtěl věnovat, nebo když jde na konci, tak můžeme se popojit dál, něčemu, co si myslím, že jako pro mě je zajímavá věc na tom Raspberry Pi, a to jsou low-level periferie. Vidíte tam v rohu ten konektor, na který jsou vyvedeny některé nepoužité kuličky toho pouzdra, toho systému chip. A to přímo vybízí k tomu, zkusit si k tomu připojit různé periférie a hrát si takhle s elektronikou, takže já jsem tady přinesl pár námětů, včetně reálných ukázek, takže bych to chtěl tady předvést. To je ten konektor ještě jednou zblízka. Co na něm tedy je k dispozici? Tak máte tam jednak napájení, to je úplně na kraji, 3,3 V a 5 V a zem. Pak tam je sběrnice IDC, sériová linka, mimochodem to je sériová linka, na které ten systém bootuje, takže když chcete něco řešit jako hodně low level, že vám to nesíťuje, nemáte klávesnici, nemáte obraz, tak můžete pořád přes tu sériovou linku s tím něco vyvádět. Pak úplně vpravo je SPI, to je taková hnědá nebo oranžová barva. No a mezi tím je tady 8 GPIO výstupů. GPIO znamená General Purpose Input Output, to znamená vstup a výstup k obecnému využití. S tím, že ty ostatní výstupy, třeba to SPI nebo I2C, se dá taky předělat na GPIO, pokud chcete více GPIO a nechcete tyhle ty konkrétní vestavěný řadiče, které tam jsou. Ještě možná zmínka k napájení. Já jsem to asi neřekl, ale napájí se to normálně, je tady micro USB konektor, takže napájí se to nějakou dobrou nabíječkou od mobilních telefonů, ale dobrou, nikoli čínskou za dolar. Jo. Zjistilo se, že měřítko, jak poznat kvalitní nabíječku, je hmotnosti. Jo. Prostě pokud je ta nabíječka tak lehoučká, že si myslíte, že bude vlát jako peříčko, tak to je asi nekvalitní nabíječka. Kvalitní nabíječka musí něco vážit. Jo. Takže i když třeba takový typicky jako životu nebezpečný, vyloženě životu, nejenom zdraví toho Raspberry Pi, se jevějí nabíječky, falešní nabíječky na iPhone, abych to obrátil. Jako na nejvíc hodné se jeví originální nabíječky na iPhone, protože to jsou opravdu vyladěný kusy hardwareu, jak oni jsou tak strašně předražený, tak za to aspoň člověk dostane nějakou reálnou hodnotu v podobě jako doslova hi-fi elektroniky, jo, v té nabíječce, když si najde nějaký článek, jak to někdo rozebíral, tak zjistíte, že to je opravdu mistrovský dílo. No bohužel samozřejmě do stejné krabičky vyrábějí Číňany stokrát levnější napodobeninu, která je naopak úplně na odvrácené straně spektra toho, co jako si můžete koupit. Takže já doporučuji, já třeba tady teďka to napájím z nabíječky ke svému mobilu, která tak jako má takovou rozumnou hmotnost, takže asi bude dobrá. No. Takže Číňani by měli během letošního roku začít přidávat olověné cihličky do svých nabíječek. Asi jo, ještě na to přijde. No, druhá možnost, jak tam, je to teda, takže potřebuje to napájení 5 V, těch 5 V by mělo být stabilizovaných, proto tam je ten konektor micro USB, aby se zabránilo nějakému jako rozdílnému napětí, protože to micro USB má prostě standardní napěťovou úroveň a už stabilizovanou. To proto, že těch 5 V už nemá tam žádnou další stabilizaci, žádnou další ochranu. Jsou tady regulátory, které z těch 5 V dělají 3,3 V pro napájení jakoby těch vnějších částí a další regulátor, který dělá 1,8 V pro napájení toho jádra, protože to běží na 1,8. Jo? Ale těch 5 V třeba prochází přímo na ty USB porty, co jsou tady jakoby ty vnější. Jo? Takže to napětí by mělo být poměrně přesné. Speciálně bych nedoporučoval nějaké pasivní poje a napájení po 30 metrů dlouhém kabelu a tak, jo. To nebude fungovat dobře, nebo bál bych se toho. Kromě toho, že tam máte ten micro USB, tak to můžete napájet i přes ten 5 V červený pin v rohu ty destičky. Jo. Ten funguje obousměrně, buď to z něj můžete tahat proud, když to zapájíte přes ten konektor v micro USB, anebo do něj můžete ten proud strkat.
Co se týče toho 33 V pinu, tak ten už je zatím regulátorem, co je vestavený, to znamená, že už můžete ten proud jenom odebírat, nikoli od něj strkat, to byste to rozbili. A odebírat byste měli maximálně 50 mA, víc tam není výkonová rezerva. Jo. S hobou, jako s hobou? Z těch 33 V. Jo, auto. U těch 5 V tam to v podstatě není nijak chráněný, tam co dá ten zdroj, že jo, to je, záleží na něj. Tam je akorát tloušťkou toho spoje na té jespíce, který taky nebude válný, takže asi ampéru bych z toho nebral, jo. Dokonce, jak uvidíte, jak já jsem to vyšel opačně, že tam ten proud strká právě tím pinem 5 V. Jo, a to jsem tady ještě neřekl, to jste si přečetli určitě. Ty napětivé úrovně všech těch logických signálů jsou 33 V, to znamená logická 0 je 0 V a logická 1 je 33 V. Je to netolerantní 5 V, takže když tam připojíte normální Arduino, třeba 5 V, tak to pravděpodobně schoří po tom, co tam to Arduino pošle tvrdou jedničku 5 V. Jo, já jsem to neskoušel, ale rozhodně bych to neriskoval. Jo. To znamená, potřebujete něco s úrovní 33 V. Ale nemá to samozřejmě žádnou ochranu, že jo, prostě to nebylo, tam bylo cílem udělat co nejlevnější to Raspberry Pi, že jo, takže prostě cokoliv, co bylo zbytné, nebo co nebylo používat většině uživatelů, tak tam prostě není na té jesličce. No, GPIO, tak první ukázka. Takže GPIO je asi to nejjednodušší, co k tomu můžete připojit, prostě zapojíte nějaký výstup a můžete ho z Linuxu ovládat. Hodí se třeba na ledky, kterým chcete něco ukazovat, nebo na nějaký tlačítka, kterým chcete udělat nějakou jednoduchou klávesnici, typicky třeba MP3 předávač chcete udělat a chtěli byste tlačítka play a stop, nebo něco takového. Rádio třeba. Nebo třeba rádio. No. Tak. Takže já tady mám takovou věc, ze které kouká hromada drátků a mimo jiné je tady jedna ledka s odporem. Já tak jako mám, předpokládám nějaké minimální znalosti, takže ale pokud nevíte, jak připojit ledku, tak si to najděte. Výhodou Raspberry Pi je obrovská komunita, takže v podstatě jakoukoliv blbost zadáte do Google a k tomu přidáte Raspberry Pi, tak najdete rozumný návod, jak něco takového udělat. Jo? Takže já ten tady teďka připojím ledku, já vím, že to asi vzadu moc neuvidíte, ale bohužel s tím asi moc neudělám. Rozhodl jsem se, že připojím ledku na GPIO4, což je tady ta čtvrtá nožička od kraje. Já to pak nějak zkusím s tím pohnout, až to budu zapojený. Takže plus ledky dávám na GPIO4, minus ledky dávám na zem, a ještě tam mám odpor 220 ohmů. A tady je malinká ledka. Tak. A teďka zkusíme to, co jsem si tady připravil. To znamená, co musíte udělat? Nejdřív musíte říct tady tím prvním příkazem, že chcete, aby GPIO4, tak se ten signál jmenuje, byl přístupný, byl jako exportujete ho, to znamená, řeknete kernelu, tohle je GPIO, se kterým já budu chtít něco dělat. Takže to je první, co uděláte, tím se vám vytvoří ten adresář sysclass GPIO a GPIO4. Jo. Takže schválně teďka já teda přepnu do textového režimu. Podíváme se sys, class, GPIO, vidíte, že už tady je jenom zatím GPIO, ale tady je ten export, takže já teďka dám echo 4, šipka, sys, class, GPIO, export. Tak, teď když se tam podívám znovu, tak už tady bude GPIO a GPIO 4, vidíte, přibyl nový adresář, teď do něj vleze, unlock. Tak, a v tomhle adresáři máte důležitý věci. Direction, můžeme si ho odsapnout. Vidíte, že to je vstup. Bezpečné chování, obvykle, když aktivujete nový IO pin, tak je bezpečnější předpokládat, že to je vstup. Protože pokud by to byl náhodou výstup a vydáte dva vstupy proti sobě, tak se nic nestane. A pokud by to měl výstup a vy byste ho dali jako výstup, tak budou dva výstupy proti sobě a to není dobrý. Takže my chceme blikat s ledkou, takže ho přepneme do režimu výstup. Prostě, že do toho souboru naechujeme output. Out, že in. Čau. Tak, už máme výstup out. Tak, a teď přijde to kouzlo. Tak, dívejte se na letku. Jestli tam uvidíte, protože tady jsou... Je to zasnout, tak to uvidíte. Ne. Internet.
Tak. A teď dáme echo 1. A tady dáme takhle value, jo. Tada! Ty. No. Teď dáme 0, ale dneska jsme... Jo, takže vidíte, že... Ale vidíte, že co jako mě to stálo, musel jsem něco programovat, ne, napsal jsem 3 příkazy do konzole, takže pokud zvládnete napsat nějaký skriptík v shellu, můžete zvládnout interagovat s letkou. Jestli si udělat matici a housenku tam prostě. Ano, a to, s tím se dostaneme, tak a teďka já schválně nechám svítit a teďka zase, když jsem skončil, tak je dobrý zase provést opak exportu, který se jmenuje myslím unexport. A ona zůstala svítit. Aha, tak jsem se vzdal, já jsem se vzdal toho, že ten GFIO budu používat, teď už se k němu asi nedostanu, bych tak odhadoval. Ano, ale ona mi zůstala v tom stavu, to znamená, že to se mi nelíbí, že já se ho teďka zase znovu exportuju a tentokrát ho přepnu do stavu in, protože ve stavu in mi připadá bezpečnější. A teď ho odexportuju, protože ho budu používat za chvilku pro něco jiného. Tak, letky tlačítka v pohodě, ale narazíte, pokud byste chtěli nějaké přesné signály. Musíte si uvědomit, že to je multitaskingový operační systém, ten Linux. A když mu dáte ten příkaz, aby vám tam něco rozsvítil nebo zasnul, tak on to udělá, až bude mít čas. Jo, ale prostě nemůžete se spolehnout na to, že to udělá, když zrovna vy chcete, takže pokud budete chtít generovat kilohercovou sinusovku, tak to prostě neuděláte, jo. Nebo sinusovku. Obdélníky, sinusovku nebudete generovat, protože to je digitální výstup, ale ani ty obdélníky neuděláte přesně, jo, jak byste potřebovali. Takže rozhodně je nesmysl k tomu připojovat teoreticky Aramštrau, teďka staví tu kvadrokoptéru, že jo, a tam ty regulátory těch motorků právě přesně přijímají signál pomocí nějakého PWM, že ho přijímají signál o tom, jak rychle se má otáčet, tak nějaký takovýhle signál přes to GPIO rozhodně generovat nemůžete. Takže mu to je, že tady tam připojil Arduino, což je poměrně rozumná volba. Dokonce se dá sehnat shield na to Raspberry Pi, který má v sobě Arduino, který na to přicvaknete takhle ze zhora. Jo, docela hezký, takže pokud máte rádi Arduino, se s tím budete hrát. Druhá ukázka. Sběrnice, o něco zajímavější. Na tom Raspberry Pi, jak jsem říkal, je řadí sběrnice I2C. Tak, kdo nezná sběrnici I2C? Kdo nikdy neslyšel o I2C? No, pár vás. Já jsem čekal, že to bude většina. A oni se možná ostatní stydějí. No. Tak, sběrnice I2C byla vyvinuta firmou Philips. Je to akronym Inter-Integrated Circuits, který jakoby říká, co to zhruba, k čemu je určená. Tady je to komunikace mezi integrovanými obvody v rámci jedné desky, jo, povětšinou. Takže asi to není nějaké kilometry. Když je dvoudrátová, tím myslíme, že tam jsou dva datové dráty plus zem, takže vlastně potřebujete 3 dráty. Ty dráty mají standardizované názvy SCL, jako serial clock, a jako serial data. Ta sběrnice, tím, že má zvlášť hodiny a zvlášť data, tak je nenáročná na časování. Můžete si ji klidně krokovat přepínačema, jo? Když budete potřebovat. Jako spodní rychlost není omezená. Omezená je horní rychlost, a to na 100 nebo 400 kilobodů nebo kiloherců. Tady je to v podstatě jedno, jeden herc je jeden bit zároveň. S tím, že jako 100 kHz je standardní rychlost, 400 kHz je nějaká turbo, kterou většina zařízení ale potřebuje. Tuhle tu rychlost můžete v Raspberry Pi nastavovat, to je poměrně zajímavé, protože samozřejmě čím větší rychlost, tím větší nároky na kvalitu toho vedení. Když máte třeba dlouhé vedení, tak ono to vedení má nějakou kapacitu, ta kapacita se pomalu nabíjí, takže vlastně, když máte velkou rychlost, tak se to vedení nestihne nabít na tu logickou jedničku, než přijde ten rozhodovací úroveň. Jo. Takže pak třeba pomůže to zpomalit tu sběrnici, jak ji můžete natáhnout delší drát, než normálně můžete. No. A ta sběrnice je ještě založena na principu open drain, nebo otevřený kolektor. Co to znamená? To znamená, že ta sběrnice, ty jednotlivé zařízení, které jsou na ní takhle připojené, jak je dole vidět na tom obrázku z Wikipedie, tak ty umějí tu sběrnici jenom stáhnout dolů. Tam mají transistor, který tu sběrnici může připojit k zemi. Ale
připojit k jedničce nemůžou, to neumějí. Místo toho k té jednice se připojuje přes ten odpor, jo, který tam je, který je teda vestavěný v tomhle případě, dokonce v tom Raspberry Pi, takže ho ani nemusíte vyřešit, a to už tam je. Jo. A tím je vlastně zajištěný to, tím je hlavně zajištěná ta obousměrnost, jo, protože i když tady se stane nějaký problém a za ten drát začne tahat víc těch věcí zároveň, tak nikdy nejde ke zkratu. Jo, kdyby ta sběrnice byla tvrdě řízená, že by tam byla jako tvrdá jednička i tvrdá nula, a dvě zařízení by se rozhodly, že budou ve stejný čas komunikovat, že budou vysílat, tak samozřejmě se bude stát, že nebude vysílat jedničku, druhý nulu, na sběrnici dojde ke zkratu, že jo, co by se měla řešit. Tady se to elegantně řeší, že prostě ke zkratu dojít nemůže, když každý to může stáhnout do nuly, a když to nikdo do nuly nestáhne, tak to ty odpory vytáhnou na jedničku. No a samozřejmě jako tím, že tam jsou ty odpory, že jo, tak to vedení má nějakou kapacitu a teď se jako nabíjí, takže čím větší ten odpor je, tím pomaleji tohle roste na tu jedničku. Já to nebudu úplně nějak jako komplikovat, jenom prostě jako má to samozřejmě i nevýhody, není to jenom výhody. A režim Master Slave znamená to, že máte mastera, to je v tomto případě to Raspberry Pi, netuším, jestli se dá přednout do režimu Slave, myslím, že ne. A pak máte několik slaveů, může být až 127, protože je tam 127 možných adres, 128 teda přesně, 7 bitů. Jo, ale v praxi to není takhle, že byste mohli jakoukoliv adresu si vybrat, většinou máte nějakou adresu předurčenou a můžete si vybrat třeba 3 bity z té adresy, tak pak můžete dát 7 stejných zařízení na tu sběrnici a podobně. Ještě existuje režim, kde těch víc masterů se používá v PCčkách, říká se tomu SM Bus, System Management Bus, to je ta samá sběrnice, akorát, že má těch masterů víc, jeden master je PCčko, druhý master je ten řídící procesor té desky, ale funguje to vlastně stejně, nebo řídící procesor toho ACPI, nebo takový nějaký ten smart chip. Prostě docela často se používala třeba právě v těch PCčkách na komunikaci. Typicky třeba vlastně paměťový modul má na sobě EEPROM s IVC rozhraní, pomocí kterého BIOS zjistí, co se tam zapojilo za paměť. Jo? A jaký má časování, aby správně časoval, aby vůbec fungovala. Že? Tak to je třeba pomocí IVC sběrnice. Nebo další využití IVC sběrnice. V VGA kabelu nebo v HDMI kabelu máte IVC sběrnice nataženou do monitoru, aby si počítač zjistil, co máte za monitor. A nastavil mu správně rozlišení. Co můžete do IVC připojit? No třeba se prodává takovýhle krásný RTC modul. To Raspberry Pi nemá hodiny reálného času. Hodiny reálného času jsou nesmírně nákladná věc, hlavně proto, že potřebují baterii, aby ty hodiny šly, když to nemá proud. Jo. Takže samozřejmě logický, že když snižovali náklady, tak hodiny reálného času byla první věc, která se tam, bez které se to obejde. Ono se to obejde. Jednak z toho důvodu, že máme NTP, že jo? Takže když je to připojený k internetu, tak to tahá čas internetu. Jenomže NTP vám neběží, když to bootuje, a ono je dobrý mít ty hodiny aspoň rámcově správně předtím, než připojíte souborový systém, protože jinak vám začne, nebo než uděláte FS-check, protože jinak vám začne FS-check hlásit, že máte soubory v budoucnosti a takové šílenosti. K tomu tam je skript Fake Hardware Clock, který funguje tak, že každou hodinu se ukládá do souboru aktuální čas, plus při vypnutí se ukládá do souboru aktuální čas. A když to zapnete a ono to nemá žádný lepší zdroj, tak si to načte ten čas ze souboru, takže o ten čas, kdy to bylo vypnuto, je to špatně, ale pořád je to rámcově dobře, není to v roce 1970, jo. Což by byl jako takový ten klasický inicializace do nuly, že to by vyšlo 1.1.1970. Čili nikdy ten čas neskočí zpátky vlastně, tak. Někdy jo. Zpátky jakoby, ano, to je pravda, neskočí zpátky. No. Kvůli tomu fosilce, jako je to... Když to resetneš na tvrdo, tak jo. Když to vypneš bez nekorektně, tak o hodinu maximálně, protože každou hodinu to ukládá ten čas. Ovšem, když máte některé aplikace, které jsou třeba offline nebo tak něco, tak se vám může hodit RTCčko. Můžete pořídit takovýhle module, který tam zapojíte přímo takhle do toho konektoru, zastrčíte. Vejde se vám všude, no a je tam malinká baterčička a je tam nějaký integráč, který má dokonce v sobě schovaný krystal. Už to není jako vedlejší krystálek, jako tady mám já třeba, ale normálně v sobě schovaný krystal, takže to je docela jednoduché, krásné zařízení, no, ale zase poměrně drahé, připravte si aspoň $10. Já se jenom zeptám, ty shieldy třeba pro Arduino právě by tam měly taky použít, ne? Nebo z toho extrému. Při nejmenším problém je ten první, za prvé, nemá to kompatibilně ty konektory, Arduino má ty štipovou stránku, při nejmenším je problém s tím, že Arduino je 5V primárně, jo? Takže tohle jako spíš ne, je výjimka, když něco jde, ale spíš ne. Rovnou jsme narazili na těch 5V.
Spousta IBC zařízení je taky 5V a je dobrý to nějakým s tím spojit, jo. Ono to jde připojit přímo, právě díky tomu, že ta logická jednička je tam dána tím odporem, který můžete zapojit na 3,3 V, tak v podstatě, jakoby, když tam připojíte přímo 5V zařízení a IBC, tak to nezničíte, to je dobrý, jo. Ale nemusí to dobře fungovat, protože se může stát, že vlastně ten, zase jsme u té kapacity, ta jednička se tam bude nabíjet přes ten odpor, ale bude se nabíjet jenom do úrovně 3,3 V. Úroveň 3,3 V nemusí ty 5V zařízení ještě vyhodnotit ekologickou jedničku. Jo? A většinou to je na hranici toho rozmezí. Většinou to funguje, ale jakoby není to jistý a bál bych se toho. Zase stačí pogooglit a najdete takovýhle zapojení. Kdo víte, co jsou ty kulatý věci na tom schématu? Někdo to ví, tak no, já to jenom v rychlosti teda popíšu, tak když to asi někdo nepochopíte, tak nevadí, no. Jako, o co jde, tak nalevo je zapojená ta I2C sběrnice 33 V, napravo je 5 V, jo, a teď jak to funguje? No, když je to v klidu, tak nalevo ta sběrnice drží na těch 33 V a napravo drží na těma odporama na 5 V, takže to klidový napětí jednička je na každé straně správná a ty transistory se nijak neuplatnějí, protože 33 V je jak na tom S-ku, na tom source, tak na tom G-čku, to znamená nulový napětí řídící, takže ten transistor je zavřený. Stejně tak je zavřená ta substrátová dioda, která je v tom transistoru vestavěná. Tak co se stane, když to na jedné straně stáhneme do nuly? No, tak když to stáhneme do nuly na té 5V straně, tak co se stane? No, tak tamhle ta substrátová dioda mezi Dčkem a Skem se otevře a ta nula nám proleze na tu 33V stranu. Tak to je výborný. A co když to tady pustíme a co když to stáhneme do nuly na té levé straně? Když to stáhneme do nuly na té levé straně, tak tady mezi Gčkem a Skem se objeví 33 V, což ten transistor otevře a ten transistor se otevře a se nám tu nulu protáhne na tu pravou stranu. Takže vidíte, že můžete používat 33 V logiku na jedné straně, 5 V na druhé a dokáže to mezi sebou obou směrně komunikovat. Jednoduché a elegantní. Ovládání z Linuxu, jdem na to. Tak, zase tady moje destička, na který jsem vám předváděl letku. Tak teď tady mám další věc. Jednak jsem tady zapojil přesně tenhle level shifter, který tady jste viděli na tom obrázku. A jednak jsem tady zapojil, jsem ze svých zásob doma vytáhl integrovaný obvod od firmy Dallas Semiconductor jménem DS1631, což je jedno z teplotních čidel, určeno právě pro počítačů na tyhle ty SM busy, jo, takže je to přímo digitální teplotní čidlo, mimochodem podporované v Linuxu. Kolik stojí? S I2C rozhraním, no ani se neptejte, tohle je samozřejmě vzorek zdarma, protože koupit to u nás je velice problematický, když možná na eBay by to šlo koupit bez problémů. To teda není u nás, ale jinak když jsem to našel v katalogu TME, tak tam za to chtěli asi 238 korun. Takže rozhodně jako se to nevyplatí pořizovat jako teplotní čidlo, asi budete chtít doma něco měřit. Tak, já jsem to tady sem zapojil, včetně toho level shifteru. Tak. A co teďka musíme udělat? No musíme zavít modul pro ten I2C řadič, jo? Ten I2C je tam řešený řadičem a ještě zavedeme I2C dev, což nám přidá dev soubory. Já už jsem tady ty moduly zavedl, jinak pozor, jako ETC mod pro BD v základním nastavení toho Raspbianu je právě tady Raspi Blacklist. A jsou tady ty moduly blacklistovány, aby se sami nezaváděly. Jo? Vidíte, tady SPI řadič a I2C řadič, tak já jsem to tady zakomentoval. Právě kvůli tomu, aby se mi ten I2C řadič zavedl, protože oni stojí. No? Oni tady mají, že many users don't need them, jo? Tak se zbytečně nezavádějí, jo? Ale já ho zrovna potřebuju. Jo? Takže a pozor na to, ještě další šílenost, kterou já nechápu a která mě trápí, je to, že defaultní nastavení je stejně zablacklistovaný modul pro IPv6. Takže přestože ten Raspbian plně podporuje IPv6 a všechno na ní funguje, tak prostě oni defaultu to vypnuli, no. A musíte si to sami zapnout. Tak. A když zavedete ten i2c dev, tak pak máte soubory /dev /i2c,
No nemáte, někde tam jsou, to je jedno. A každým případě prostě pak fungují nástroje jako I2C Detect, který projde tu sběrnici, když dáme minus L, tak nám vypíše, co tady máme za sběrnice. Aha, já jsem to vlastně restartoval, už si vzpomínám. Takže I2C minus Def. Zavedeme, no teď nenašel žádnou, tak teď měl najít dvě sběrnice. Jo? Tady se pozor liší ty revize, ta, která je vyvedená u té revize 1, tak je ta sběrnice označená 0, a u té dvojky je ta jednička. Jo? Takže když chcete portovat software mezi první a druhou revizi, tak se na to musí dát pozor. Tak a teď když dáme I2C, tak na sběrnici 0, tak nám to tuto sběrnici projde a říkal jsem, že tam jsou těch 7 bitů adresy, tak to jsou přesně ty adresy, ono to na každou zkusilo šáhnout a něco to našlo. Našlo to na adrese 48, to našlo, že něco je. Skutečně 48 hexa je adresa tohohle toho DS1631, toho teplotního čidla, takže vidíte, že spojení funguje. Já bych mohl ještě demonstrovat, když tady vyrvu nějaký drát, že to fungovat přestane, abyste viděli, že jsme nevymýšleli. Teď jsem to vyrval. Jo, teď vidíte, že tam nic není. Takže vidíte, tady je 48, no a teďka už s tím zařízením můžete komunikovat. Přes tohleto I2C, kromě I2C detect, je tady I2C get a I2C set. A přes to tam jsou implementovány ty komunikační primitiva sběrnice I2C. Jo, tam je několik jako způsobů, jak se s I2C interaguje, když si přečtete jakýkoliv datasheet, tak tam najdete. Ale my tady jsme od toho kompletně odstíněni, my se s tím nemusíme zabývat, jo, protože už to nás někdo za nás vymyslel. V tomhle případě teda já jsem to udělal tak, že jsem si to přečetl, ten datasheet. Původně jsem chtěl pečovat jádro a dávat do něj, protože respektive takhle. V jádru je ovladač pro DS1621, což je jeho předchůdce. Je to součástí toho subsystému jádra, který se stará o projekt LM Sensors. Určitě znáte senzory v počítači měří napětí, otáčky, větráčku a tak. Tak součástí tohoto balíku je i ovladač pro ten DS1621. Takže je možný se od toho odstínit tak, že řeknete, že to proženete přes ten LM Sensors a pak normálně příkazem Sensors budete odčítat teplotu. Pro mě to bylo nevýhodné, tady na tom Raspberry Pi třeba z toho důvodu, že tady vůbec v tom kernelu oficiálním není ta podpora pro ty HVMON třídu, není. Jo, protože tady žádný senzory nejsou, takže bylo zbytečné, aby tam kompilovali LM Sensors. Takže já bych si musel překompilovat vlastní kernel, to je pro mě v tuhle chvíli moc složitý. A hlavně, teda, no to je trošku jinak, ale to je tohle celkem obstejné vysvětlení. Dá se to celý napsat v User Spaceu právě pomocí těch primitiv I2C set a I2C get. Jo? Takže já jsem si načet datasheetu, že prostě, abyste to zresetovali, to teplotní čidlo, tak mu pošlete 54 hexa, pak ho nastavíte na 12-bitové rozlišení na trvalé měření, jo? A pak tady někde smyčka, kde se nějakým šíleným způsobem z toho vyčte pomocí příkazu 0xAA, tady nahoře teďka vidět úplně 0xAA je ten příkaz na čtení teploty. A pak si tady udělá nějaká šílená věc, která převede to desetinné číslo, který vyleze z toho, ono to vyleze jako vlastně hexadecimální číslo, že jo, který je dvojkově kódovaný záporný číslo a musí to převíst. Já jsem ho tady převedl nějakým úplně šíleným prostě sadou bash skriptů, která a sedů, která prostě to převede a funguje to i se zápornýma teplotama, protože když jsem to poprvé ladil ten skript, tak to prostě neumělo záporný teploty, protože jsem na to až v zimě. No. A pak tady vidíte, že tady to vypíše tu teplotu a pak tady jsem rovnou měl MySQL klienta, který mi to spal do databáze, takhle jsem jeden čas směřil teplotu, jo, asi před roce 2009, když tak to najdete na blogu. Já jsem to teda, tehdy jsem to měl, neměl, tehdy nebylo Raspberry Pi, měl jsem to připojený přes I20 sběrnici právě na ten VGA kabel na počítači, jo, že jsem měl z toho monitoru, tam měl připojený to teplotní čidlo a prostě to a měřil jsem takhle, no. Takže já když teďka ten skript pustím, jo, já vyjedl jsem nahoru, tak ten skript to nainicializuje a teď to začne měřit, už se tady teda výrazně oteplilo, jak jste sem přišli, že když jsem to zkoušel předtím, jo, teď když na to takhle jako šáhnu, tak uvidíte, že už to stouplo, když na to ještě třeba dejchnu, tak to bude ještě teplejší, no, 27,5. Jo, takže vidíte, že takhle jako se dá se, jo. Ale ta I2C sběrnice není úplně dobrá, protože 20 metrů to nenatáhnete a hlavně ty šidla jsou strašně drahé. Takže jsem se začal schánit po něčem lepším,
respektive začal schánět, ono už to je jako, není moc, jo, tohleto, k tomu se dostaneme, to je RTCčko, to uvidíme na konci. Aha, tak neuvidíme, já jsem se k tomu dostal teď, jo, jasně, ovšem, sladě připravoval včera, to už jsem zapomněl. Tohle je ten jeden případ, tam jsme se vystačili s tím I2CD. Když připojíte RTCčko, tak by bylo nepraktické, abyste si to takhle ručně komunikovali s ním, obzvláště při tom, když ten kernel v sobě drive na všechny možné RTCčka má, takže stačí to jenom použít. Takže vy potřebujete napojit I2C subsystém na RTC subsystém, aby vám z toho vylezlo zařízení lomeno deflomen RTC, se kterým kernel umí se normálně bavit a příklad HVGlock s ním taky normálně pracuje. No. Na sběrnice I2C nemá žádnou enumeraci, takže i když máte v kernelu zavedený modul pro to I2C zařízení a máte zavedenou tu sběrnici a vidíte, že na té sběrnici to zařízení je, tak, tak ono se to nespojí, ono to spolu nekomunikuje. Vy musíte tomu kernelu explicitně říct, na téhle sběrnici, na téhle adrese je tohle zařízení. A on to pak propojí a pak si to spolu povídá. Jo? Standardně se tohle to dělá tak, že je to v definičním souboru platformy, jo? Ale to je pro Raspberry Pi nepraktický, protože oni, ty, co definovali platformu Raspberry Pi v kernelu, tak nevěděli, co k tomu kde připojí. Jo? Takže je tady možnost to udělat ručně, udělat to tím příkazem echo, když naechujete typ ovladače, adresu a dáte to do toho sysbus, IVC devices, IVC 0 new device. V tu chvíli se to jakoby spolu zaregistruje, v tom výpise pak uvidíte takové to UU místo té adresy, jak tam vidíte u té osmičky, u té osmnáctky, jo, to UU znamená in use, že tahle ta adresa se neprobovala, netestovala a netestovala se proto, že na ní je bindnutý ten ovladač, takže je pravděpodobně využitá. Jo. U těch hodin, tam je ještě poměrně klíčový, tady se zase to, co jsem teď říkal, tak je napsaný. U těch hodin je klíčový, že vy potřebujete hodiny, aby fungovaly poměrně brzo. No a když chcete něco, aby fungovalo brzo, tak je dobrý to udělat do UDEVu. Jo? Takže já jsem vymyslel nejjednodušší způsob, jak prostě svoje RTCčko rozchodit tak, aby se řídilo čas ještě předtím, než se připojí na systémy a než se pustí doráže ten fake hardware clock. Tak jsem to udělal, takže jsem přepsal pravidlo číslo 85 v UDEVu a tady je vlastně to, že když ten kernel tady, jo, dev path rovná se, když ten kernel najde tu sběrnici, to znamená, on ten UDEV sám od sebe zavede ten I2C modul, jak jsem to odkomentoval v tom backlistu, jak ho zavede, tak vznikne událost, přišla nová sběrnice I2C a na to já jsem se tady zachytil v tom UDEVu a když se to stane, tak já tady provedu to echo, tím tam zaregistruju ten ovladač toho RTCčka a tím se vygeneruje další událost, objevilo se nám zařízení RTC 0 a na to já jsem tady se pověsil další událost, že se má spustit HVGlock minus HCTSwiss, který vezme obsah hardwareových hodin a skopíruje to do obsahu systémových hodin. Jo? Takže takhle jednoduše se dá udělat, to je v podstatě celý takovýhle soubůrek dvouřádkovej a máte krásně vyřešený RTCčko v Raspberry Pi. Tak. Jdeme dál, další sběrnice. Sběrnice, která není přímo Raspberry Pi podporovaná, ale zase je podporovaná výrobci teplotních čidel. Nejlevnější digitální teplotní čidlo, které seženete, je přesně takovéhle. Pouzdru TO92 vypadá jako transistor. Je to DS18B20 a používá sběrnici OneWire. Sběrnice OneWire je sběrnice, kterou vymyslel Dallas, možná ji znáte, jestli chodíte někdo do práce a máte takový ten knoflík, vypadá jako baterie od hodinek, kterým se dotýkáte, abyste evidovali docházku, tak to je typické zařízení pro OneWire sběrnici, které právě má jenom 64-bitové číslo a tím vás ten zaměstnavatel identifikuje. Jednodrátová znamená, že tam je ten drát plus zem, jo, takže zase jsou to dva dráty vlastně. A ta sběrnice umožňuje dokonce i napájet některá malá zařízení, třeba tyhle teplotní čidla, nebo třeba tyhle ty hodinky na ty kontakty, na tu docházku. Je hodně pomalá, to není jako její přednost, aby byla rychlá, ale zase funguje i na další dálnosti desítky i stovky metrů dokonce. Typické využití jsem říkal, kromě docházkových systémů další věc, máte někdo Dell notebook nebo HPčko? Máte zdroj, koukali jste na něj? Ten zdroj má tři kontakty, ten kabel. Má vnější obal, na něm je zem, pak má vnitřní, na něm je plus nabájecí a pak je tam takový malý kolíček.
který když se vám uloumí, tak se vám přestane ten notebook, bude fungovat, ale přestane vám nabíjet baterku. A proč? No ten kolíček, to je OneWire sběrnice, která vede do toho zdroje, v tom zdroji je EEPROMka, paměť OneWireová, a ten počítač, když zapojíte zdroj, si přesto ten OneWire rozhraní do toho zdroje, zjistí, jestli to je 60W nebo 90W a podle toho zvolí správný nabíjecí pro tu baterku, aby ten zdroj neodvařil. Jo, protože máte univerzální zdroje pro Deli a pro HPčka, že jo. Takže to je třeba další využití OneWire sběrnice, jo. Takže když můžete s tím hrát a vyčistit tu, vydampovat si tu EEPROMku z funkčního zdroje a třeba do neoriginálního zdroje si ji pak předat, že jo, a takhle jako, takové věci se dají dělat. Výhoda té sběrnice. Každé zařízení má do sebe při výrobě laserem vypálenou 64-bitovou adresu. Takže vy můžete paralelně na tu sběrnici zapojovat v podstatě neomezené množství zařízení. Jo, a oni se mezi sebou vyznají, prostě poznají se, nebudou se vzájemně tlouct. Jo, že já tady mám třeba 4 paralelně zapojené teplotní čidla. Samozřejmě pak jako to o množství je omezení spíš prakticky, protože když tam těch zařízení je víc a komunikace s každým zařízením trvá sekundu, tak asi nechcete, aby když tam budete mít 1000 zařízení, tak jedno obejití všech těch zařízení trvalo 1000x jednu sekundu. Že? Tak potřebujete těch sběrnic víc, abyste to paralelizovali. Samozřejmě tím, že je to jeden drát, který vlastně sobě má hodiny i data, tak je to poměrně složitý, musí to přesně časovat. Jo? To funguje tak, že vždycky ten master do toho jako ťukne do té sběrnice, jo? A tím jako řekne, teď začíná byt, a pak buď to nechá jako chvíli díl v té logické nule, pak řekne, že ten byt je logická nula, nebo to ťukne a hned se vrátí do jedničky a pak ten byt je logická jednička. Jo, a když se domluví, že zase má vysílat ten slave, tak zase master mu ťukne a on buď to, když má vysílat nulu, tak to stáhne do nuly a když má vysílat jedničku, tak to nechá v jedničce. A samozřejmě jako je jasný, že jestliže z té sběrnice jsou ty zařízení napájený, tak to nemůžete stáhnout do nuly na hodně dlouho, protože ty zařízení z toho žijou a v momentě, kdy to bude dlouho v nule, tak ty zařízení všechno zapomenou. Takže asi si odvodíte, jak vypadá reset takovýhle sběrnice, to je prostě hodně dlouhá nula, jo. A teplotní čidla DS18B20, to je tohle, co jsem tady ukazoval, stojí asi 50 korun u nás a za stejnou cenu na eBay seženete 5 kusů. Tak, sice to nemá hardware podporu, teda Raspberry Pi, ale pro nějaký jednoduchý krátký věci si to můžete připojit na GPIO 4. To je to GPIO, ze kterého já jsem teď připojoval tu letku. Tak teď na to zkusím připojit ten OneWire. Je to trošku složitější. Kromě GPIO 4 potřebujete ještě napájení a musíte si tam udělat pull-up odpor, ten tam není tentokrát, takže musíte mít odpor k napájení a taky nemůžete použít to parazitní napájení. To bohužel s tím zatím nefunguje. Jo? Takže já se teďka pokusím tady přepojit, abyste to viděli v reálu. Ano, samozřejmě jako rozhodně bych to netahal někam do dálky, protože takový ty EMI a jak se to jmenuje, prostě elektromagnetické rušení, to může docela nepříjemně poškodit. Že? To dává smysl, že? Když to připojete přímo na to nechráněný Raspberry Pi. Takže minus. Takže vydáme plus. Tak. A teda tady z logistických důvodů připojíme jenom 3 čidla, protože 4. už se mi tam nevejde. Tak, tohle to jsou. Data to musím dopojit na to GPIO 4. Tuším tenhle. Země tuším tady. Tak, plus. Plus. Tak, doufejme, že jsem nic neodpálil, zkusíme tak, že zavedeme moduly. OneWire má taky pěkně blbý název, že začíná číslicí, což většina programovacích jazyků a různých prostředí odmítá, takže v Linuxu se to místo OneWire jmenuje dvojité V1. Je mod pro B V1 pomočka GPIO. Tak, a zkusíme se podívat. Ještě dáme rovnou V1 pomočka therm, což je ovladač na všechny ty teplotní čidla,
pro OneWire. Tak a teďka, když dáme sys, bus, V1, devices, tada, je to tady. Tak, jednak tady vidíte toho Bassmastera a jednak tady vidíte ty 28 adresáře, reprezentují ty tři teplotní čidla, která tady jsem vybral. Vidíte, že každé má to unikátní sériové číslo a v každém tom pod adresáře je nejzajímavější soubor, který se jmenuje... Aha, tak. Mimochodem, já jsem to kupoval 2x2 a všimněte si, že vždycky ty dvě čidla, které jsem koupil spolu, tak mají stejnou sérii. Tady jsou to ty dvě DA5 a tam to jedno třetí mají, ty mají zase jinou sérii, ty mají 47C. Tak. A tady je vždycky soubor V1 Slave, který obsahuje... Tady to samotné je ta akce toho V1 a to V1 Slave je starost toho modulu V1 TEM, který si všimnul, že tohle je zařízení třídy teploměr, takže z něj umí vyčíst teplotu. Takže já když tenhle soubor jednoduše katnu, tak se provede konverze na teplotu, zjistí se, to první CRCS říká, že přenos neselhal, že není žádný problém v drátech, přišlo to správně. To CRC je jenom 8-bitový, pozor na to, takže může mít false pozitivy, není to žádná úplně 100% jistota. No a to druhý, to už je teplota násobená 1000 stupni, že jo, to znamená 25,375, jo. Já tady můžu takhle dát hvězdičku, abych přečet všechny tři čidla. Tak to je jedna teplota, mi nepřipadá úplně dobrá, jo. Tak to je vidět, to je přesně problém té komunikace softwarové podporované pomocí toho GPIO. Jo. Když teďka použijeme watch příkaz, tak máme takový, nečkejte ještě. DN1. Tak máme takové krásně tři teploměry, vidíte, že spolu poměrně dobře chodí. Já teďka schválně takhle jeden z nich vemu do ruky. A vůbec nevím, který to je, ale zjistíme to velice záhy, evidentně ten prostřední. Jo, těch ostatních se dotýká, vidíte, že ten prostřední už má 28 stupňů. Má to poměrně malou kapacitu typu uzírka, takže velice rychle to ohřejete, velice rychle to chladne. Tak. OneWire, krásný. Ale tohle tak maximálně takhle, jak to má zapojení tady já na těch 10 cm, tak to je rozumný použití, rozhodně bych to netahal nikam dál, protože si to pravděpodobně zničíte, až vám se do toho nadukuje nějaký EMI, nějaký rušení a tak. Další věc, co je možný udělat, když to OneWire myslíte vážně, tak si můžete pořídit řadič od Dallasu DS24880-100. Ten je připojený, to je řadič, který má na straně směrem k počítači, má I2C. I2C umíme, na to tam máme hardwareový řadič na Raspberry Pi, takže krása. Na druhé straně má OneWire a stará se o kompletní časování té sběrnice, je to integrační mod výrobce, to je sběrnice OneWire, takže to má zařízené tak, aby to fungovalo, že jo. Jo a navíc je podporovaný v Linuxu, takže ho používáte úplně stejně jako ten GPIO řadič a s ním to opravdu funguje ty stovky metrů a s ním opravdu funguje to parazitní napájení, nebo stovky metrů, desítky metrů. Dokonce má takovou vychytávku, že tam je aktivní pull-up, jak jsem říkal, je ta sběrnice, že jo, má ten kabel nějakou kapacitu, teď tam ten odpor, když se to pustí, ten poslední se pustí tý nuly, že jo, tak to postupně se začne pomalinku nabíjet do jedničky pomocí nějaký paraboly jako E na minus T lomeno T, taková ta jednoduchá diferenciální rovnice a její řešení, jo. Co se ještě pamatuju? No, tak exponenciál. No, ale je to E na minus T lomeno T. No, u 0 krát E na minus T lomeno T, to se ještě pamatuju, a tau je RC. No, tak tady je právě to, že tady je aktivní pull-up, jo, že v momentě, kdy ten řadič zjistí, že to napětí začalo růst a že už asi teda zřejmě se dochází k nabíjení toho kabelu, tak on tam místo toho odporu přidá tvrdě, prostě setne transistor na plus a tu sběrnici nabije rychle. Jo? Takže ono to takhle jede a pak takhle vyskočí nahoru. Jo? A díky tomu právě to funguje s dlouhými kabely. A stejně tak ten strong pull-up, takzvaně říká se tomu silný pull-up, tak ten je taky potřeba pro ty teplotní čidla právě, aby mohli konvertovat tu teplotu. Jo. Oni pro to konvertování teploty potřebují víc proudu, než kolik zvládne dát ten půl a podpor. Takže tam je přesně dáno, že vy musíte říct, začněte konvertovat a pak je musíte nějakou dobu podržet na tvrdém napájení, aby oni stihli to překonvertovat a pak je můžete se zase začít dát. Jo. Prostě, proto říkám, že je OneWire sběrnice tím, jak má málo drátu, tak je hodně složitá. Obecně je prostě nepřímá uměra, čím víc drátů, tím jednodušší komunikace. Že jo.
A to samý EEPROMky, že jo? Když chcete EEPROMku zapsat, tak ona na to zápis potřebuje energii, takže potřebujete zase strong pull-up. O to se vám ten řadič stará. Existuje varianty, kde těch sběrnic ne jedna, ale 8. Ten se jmenuje 800 místo 100 na konci. No a já jsem tím v podstatě na konci, tím jsem se dostal k mému výtvoru, který tady můžete vidět v reálu, což je akce minulých dvou víkendů. A to je přesně to, co já teďka jako nějak řeším. Jednak potřebuju nějak vzdáleně napájet to Raspberry Pi, jak jsme si říkali, pasivní poje není úplně dobrý, takže tahle ta deska obsahuje tady v té části horní snižující měnič z 12 až 40 V na 5 V, který to napájí právě přes ten konektor. A mimo to je tam právě ten řadič DS2480, který tady připojuje One Wire sběrnici. A poslední věc, co jsem tady udělal tento víkend, tak je tam ještě RTCčko s baterií. Kvůli tomu právě, že to má být nějaký datalogger, který má zapisovat teplotu a bylo by dobré, aby když vypadne proud a pak se naskočí proud a nebude v tu chvíli fungovat internet, tak aby se zapisovalo ty teploty úplně do špatného času. Jo? Takže sice ty hodiny, které jsem vyrobil, tak jak jsem zjistil, tak jdou podle plotu, jako hodinky bych je nechtěl, protože udělají za během 12 hodin asi 5 sekund, jo? Ale oproti těm fake hodinám, který ukážou ten čas z minula, tak jsou, myslím, řádově přesnější. No? Takže tohle je to, co bych vám tady mohl ukázat jako poslední ukázku. A ukážu vám to tady včetně 10-metrového kabelu, který jsem si přinesl, tak tady připojím ty OneWire čidla. Takže teďka budu chvilku... Aha, já to musím vlastně vypnout. Tak ještě ukážu ten poslední slide, na který já si děkuji vám za pozornost. abych to mohl zase vypnout. Tak. Jako slušně, jak to vypnu hezky, poctivě. Nemá to žádný ACPI, samozřejmě není to PCčko a nemá to tím pádem ani žádný softwarový vypínač, takže prostě se to vypne, pozná to tak, že zhasly ty všechny ledky, zůstala svítit jenom ta jedna červená, která je připojená trvale vlastně na zdroj. Pak to musíte vyrvat ze zásuvky. Jo. Nemá to... Je to taková, bych řekl, britská tradice, protože kdo si vzpomínáte na ZX Spectrum, tak to taky nemělo vypínač. A ono to možná souvisí s tím, že v té Británii mají zásuvky s vypínačem. Jo? Takže... Ale teďka už by to měl mít aspoň reset, ne? Ty novější revize, co jsem myslím četním. Ano, novější revize tam má dvoupinový header, na který si můžete připojit resetítko. Ale nemá tam žádné tlačítko, to by zase zvyšovalo náklady. Je to pokud tady nepotřebuje. Ano, přesně tahle ta. Je tady někde header se dvěma... Tady dole, tady vedle toho regulátoru. Tady, přesně v těchto místech, je dvou neosazený dvě dírky tam jsou vedle sebe prostě a ty dvě dírky jsou jedno je zem a druhý je reset. Takže si můžete zapojit tlačítko, který když mašknete, tak to resetne. Tak. Ten můj shield, protože používá truho součástky, tak není to úplně klasický shield jako pro Arduino, ale je to takový spíš jako dekl, který se na to přiklopí ze zhora. Tak. A samozřejmě, protože to má být, že jo, v odloučené lokalitě, tak je potřeba POE. Tady bych si teda asi já se jako za to stydím nazývat to POE, protože samozřejmě žádný POE není. Jediný POE je 802.3AF, což je takový ten standard pro povrhou internet. Bohužel, když jsem zkoumal ten standard, jakým způsobem by se dal implementovat amatérsky, jak jsem dospěl závěr, že by to prodražilo a zesložitilo tu celou konstrukci řádově, tak jsem se na to asi vykašlal. A tady máme ukázku videa, no. Tak vidíte, jako jestli jste přišli na to vidět, jak funguje video v Raspberry Pi, tak to vás bohužel zklamu, nedočkali jste se, no. Tak ono to je, bohužel nedá se pak ukázat všechno. Přišel broky a zachránil. Nevím, jak moc to LCD, co nevidíte dozadu, ale... Je to vidět? Nějaký šmoj tam jsou. Jo, je to Korgod Barbarian, jeden díl, který vznikl tady toho kresleného filmu, doporučuji to někde stáhnout, je to výborný.
Co jsem si tam hodil na tu svoji SD kartu, byla OpenELEC, OpenELEC distribuce s přehrávačem XBMC a tenhle ten soubor je normálně s kodekem X264, tuším. A dá se tam naklikat úplně všechno doma, to používám tak, že to mám připojený do sítě a je tam možnost si udělat file list přes, přes SSH. Takže normálně přes SSH FS se naklikám jakoby na svůj velký domácí počítač a pak to přehrávám po síti. A dá se tam naklikat i český titulky, takže s tím to nemá problém. Neukážu vám tady zvuk, protože jsem zjistil, že ta úroveň, která z toho Raspberry Pi leze, je moc malá, takže ten zesilovač, který je v tom LCD Psone, to bohužel nezesiluje, ale na sluchátka tady to chodilo. A když si pak všimnete, tak během toho přehrávání je to takový línější, ta myš, ten kurzor tam asi moc vidět dobře není, ale trochu se to cuká, ale to video normálně funguje bez problémů, to video se necuká, nebyl tam posunutý zvuk a byl jsem schopný přehrát normálně v tom X264 1080p videa. X264 ano, ovšem když přijde, když jste skončí, jo. Takže to jsem právě neskoušel. Ten display tam máte připojený přes to. A tenhle ten display je normálně přes to kompozitní video. Jo, takže on má rozlišení asi 640x480. Takže než jsem sem šel, tak jsem to ani jsem to neskoušel, jenom jsem si ve velkém počítači podevřel tu SD kartu a změnil tam ten config TXT, aby měl ten výstup na tom kompozitním videu, normálně to používám přes HDMI. Jo, takže pak to tady bude chvíli ještě k dispozici, kdo si v tom chce poklikat. Já bych to klidně zkusil i tady na tom projektoru třeba na tom. Jestli to máš si výstup na HDMI, tak počkej, ale ještě počkej, já tady to ještě ukážu poslední věc. Takže teďka, co se tady změnilo, co jste vzadu, tak jednak jsem tady přiklopil ten shield, takže když se teďka podíváte, ono se už rozbije obraz, tak teď je moje Raspberry Pi takhle přiklopeno, ten shield má v sobě, říkám, poje, takže tady vidíte, že propoje jiný způsob, jak do toho poje dostat, než takhle, že to propojíte kratonkým kabelem, moc nejde, takže tady vlastně přichází data plus napájení, tady se ty data odlučují do tohohle konektoru a prochází do toho původně sítivého konektoru, napájení se tady teda mění, tady ten druhý telefonní kabel, to je 10 metrů telefonního kabelu, který jsem si koupil právě na to, abych vám ukázal tady ty OneWire čidla, jak fungují přes dlouhý kabel. No a tohle je to HDMI od toho displeja. Teď ho ještě vrátím zpátky, že to začne ukazovat. Jo, tady je ještě injektor, který jsem stavěl ten teďka o víkendu, do kterého je zapojený nějaký zdroj, který jsem doma našel, 12 voltů střídavý dává, takže já dokonce do toho eternetickou střídavý volt. Do těch nevyužitých drátů, protože to jsou jenom dráty. Tak, co teďka můžu ukázat? Především hoverclock. Jo, vidíte, že příkazem hoverclock normálně vidím obsah hodin a když dáme hoverclock a před to dáme ještě daté, nebo za to dáme daté, aby jsme viděli ten rozdíl, je tady na teplý klient, takže by to mělo být ty systémové hodiny dobře na tom. No, stejně jdou prostě tak nějak jako podle plotu. No. Oni se řídí při vypnutí a každý 11 minut, když je zapnutí na teplý. To by se mělo seřizovat, že jsem to úplně neskoumal, jestli to opravdu dělá, ale doufám, že jo. Tak. Druhá věc, já tady mám nějaký skript, který zavede všechny ty moduly, což jsem teďka udělal, a taky vidíte, že zaregistruje zase ten řadič DS2482 na tu sběr na tu adresu číslo 18, takže teďka, když já dám I2C detect na 0 a 0, tak uvidíme na tom dvě zařízení, tady na té adrese 18 je ten DS, ten OneWire, a tady na té adrese 50 jsou ty to RTCčko. No a v tuhle chvíli já už teďka můžu teda klidně se třeba přihlásit jako uživatel. A myslím, že tady mám historii příkaz watch, který se sleduje ty teploty, jak jsme to viděli předtím. A vidíte, že mi... No, vrať se. Tak. Vidíte, že už dokonce tady jsem mohl připojit už 4 čidla. Nemá to žádný parazitní napájení, je to jenom dvoudrát skutečně, 10 metrů dlouhý, bez problémů 4 čidla fungujou. Jo, takže je to opravdu radost používat řadiče, které jsou k tomu určený a veškerou činnost offloadovat do hardwareu, že jo, a dělat software jenom nad těma datama a ne dělat softwarem nějaký tahání za dráty, což jako v Arduino funguje dobře, ale v multitaskingu operačním systému ne, ano.
kolik stojí ten řadič? Ten řadič, to je dobrá otázka. Bude stát nějaký desítky korun až 100 koruny. Já jsem ho teda tohleto jezdil zdarma, ten je přišel od Maximu, jo. Ale vždycky se díváme, jestli se to dá koupit, když něco takového jako vymýšlím, protože existuje spousta součástek a to, co se dá koupit v Česku, je zase jenom velká podmnožina. Jo? Malá podmnožina. Jo, tak jo, tak já se teda rozloučím, mějte se hezky. A...